se Petr Telecký a je mi 46 let. Můj sen do života nějakým způsobem se prosadit v televizi, dokud ještě trošku čas a trošku ještě vypadáme. Toto vystoupení bude poprvé u vás jako premiéra, nikdy jsem s tím nevystupoval. Schoval jsem si to na nějakou super, super příležitost. Jede mašinka. Village People, Junior a Marcel. Já. Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý večer. Řekněte mi, jak dlouho jste o tomhle přemýšlel? Strašně dlouho. Strašně dlouho. Strašně dlouho. Lebo počkaj, akože já to můžem povedať, lebo jsem si něčím prešel, vyrobit si umelou homosexuální kapelu. Ne. To je jinak. Village People nejsou heterosexuáli, jako... Ne, to je úplně jinak. Nejsou. Jinak vepředu, to je pendrek, to je kůže. Kůže. Já jsem Peters. Peters. Za mnou je expert a vzadu je Billy. Ten nic neříká, ten vždycky, ten mě to hlídá zadek, aby to nám po někam neulítlo. Mě by zajímalo, co budete dělat. Co bude, se s tou blbostí to bude taková dělat. Pecka. Ano. A to, jak jako chodíte těma nožičkama takhle, tak to je, že jste neklidnej, nebo... Ne, on ten první mě cuká, já ne. Jo. On už by chtěl tančit. Pendrek, jo. Jo, pendrek, jo. Tak můžeme jít na to. Now time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. Cause I had the time of my life, and I owe it all to you. Alegría Macarena, que tu cuerpo pa dar la alegría y cosa buena. Hala tu cuerpo, alegría Macarena, Macarena. Far across the distance and spaces between us, you have come to show. Oye, ¿qué tal más? ¿Qué dito más, bitch? Kolotoč tam musí být. Reprezentant středního českého průmyslu zábavního. Mně už teda asi stačí málo dneska, jo, ale tohle je famózní. Já myslím, že jako synchronější taneční skupinu jsme to ani neměli, ale to je secvakaný, to je... Tak můžete dodatečně jenom. Tam je Titanic napsáno. Však dáte mikrofon druhému, keď nevládzete. Ne, já bych potřeboval tu vlajku ještě. Jo, tak to lepší takhle. Jaj, no. Počkaj, jaj, ty to... Ty jsi to nepoznal, jo? No, a tak pobavali jste se dobře, ne? Já bych som povedal, že existují ľudia, kteří kamkoľvek prídu, všetkých potešia. A existují ľudia, kteří kedykoľvek odídu, takisto všetkých potešia. Ale já myslím, že jsem ľudia tady potešil, ne? Mě zajímá ještě jedna, čím se živíte? Já jsem vychovatel v diagnostickém ústavu. A. To je... A teď všechny děti v republice budou smutný, že mě neuvidějí dál. Kubo, pojďme hlasovat. Já to řeknu, no, jako já dětem udělám radost.
Já říkám ano. Pane bože. Že komu uděláš radost? Komu? Všem pěti. Všem ústavům celé republice. Všem ústavům. Ne, vážně, tak mi pomozte, chcete to? Jo. Tak ano, no. Jo. OK. Já bych vás najradšej viděl pod piedestálom českej zábavy a preto si myslím, že máte dostať trikrát áno a postupiť. Ale hovorím pod piedestálom českej zábavy. A proste mi tak dusil. To vy ste začal. Na budúce, dovidenia. To je taková naše výsada, my to máme takové rádi. Pozri sa se, ja som čudal. Máš nádhernú dceru. Deti ve všech ústavy budú mi radosť to, až tam uvidí pána vychovodáva. Čo? No jasné. Počkaj, to je neublíž si pištolou. No, choď objať oca, ak spoznáš jedného z tých piatich. Jej, milé. Fakej, dobrý. Dobrý. Čo máme za silu?